Dobrý večer. Já bych vás poprosila, abyste si vypnuli mikrofony. Dáša z Berlína a Tomáš Kalman, prosím, jestli jste. Já zrovna tady vidím, že tady něco od vás z domácnosti slyšíme. Tak, děkuji. A poprosím i vás ostatní, kdo máte zapnuté mikrofony, prosím, vypněte si je. My můžeme vypnout někomu, ale kdo třeba jste přihlášený na mobilu, tak to neumíme. A ono by to potom rušilo. Je nás tady hodně, tak ať je ten poslech co nejvíc čistý a slyšíme se. Tak dobrý večer, já se jmenuji Tereza Puldová a zdravím vás z Prahy, z českých center. A srdečně vás tady všechny vítám. Dnešní přednáška o češtině paní doktorky Lucie Jílkové z Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky se jmenuje No nevím no, aneb diskurzní markery v češtině. Je to naše šestá online přednáška a první v letošním roce. A je to přednáška z cyklu pro zahraniční bohemisty a další zájemce o češtinu. A chtěla bych přivítat všechny kolegy, kteří tady s námi jsou na Zoomu a i lidi, co jsou na Facebooku. A jsme tady z 19 zemí, z Chorvatska, z Ruska, Japonska, z Německa, Rakouska, Švédska, Polska, Ukrajiny, Velké Británie, Kanady, Turecka, Rumunska, Azerbajdžánu, Bulharska, Běloruska, Slovenska, Nizozemí, Španělska a také z České republiky. Dohromady je to 19 zemí, je to skutečně mezinárodní prostředí. Tak já doufám, že si to všichni takhle dneska společně užijeme. Ještě pár technických věcí na začátek, prosím, to už jsem říkala, ale ještě jednou připomínám, vypněte si prosím mikrofony, tady koukám zrovna pan Gerhard, já vám se pokusím to vypnout. Tak, děkuji. Hlásit se můžete ručičkou, když něco budete chtít říct, prostor bude na konci v diskuzi, anebo můžete psát do chatu. To můžete psát, když vás napadnou nějaké otázky během přednášky, anebo potom nakonec, kdy bude prostor na vaše podněty, diskuze nebo otázky. A úplně poslední věc, že záznam bude, já vám to pošlu na tu adresu, na kterou jste se registrovali, tak vám pošlu odkaz, kde najdete záznam. A příští přednáška se bude konat 11. února a bude přednášet pan doktor Martin Beneš. Tak a já už bych teď ráda předala slovo paní doktorce Lucii Jílkové, která nám představí dneska své téma. Dobrý večer. Velmi si vážím toho, že jste se v tak hojném počtu připojili k mé přednášce. Začneme, doufám, že bez problémů, rozdělit prezentaci. Takže ještě jednou dobrý večer vám všem. Velice si vážím toho, že jste se připojili k mé přednášce, no nevím, no, a ne diskurzní markery v češtině. Doufám, že mě všichni dobře slyšíte, jinak prosím dejte nějakým způsobem vědět. Osnova mé přednášky je následující. Nejprve si řekneme, co jsou to vlastně markery, dále si představíme některé významné práce o diskurzních markerech, představíme si jejich charakteristické rysy, dále si řekneme něco o jejich funkcích, o funkcích diskurzních markerů v běžných spontánních rozhovorech. Pak si také představíme jednu písničku, která využívá diskurzních markerů. Potom se podíváme stručně na výzkum jednotlivých diskurzních markerů v češtině a na konci si řekneme ještě něco o hezitacích a hezitace budou spojeny také s anketou, do které, jak doufám, se všichni v hojném počtu zapojíte. Takže nejprve vůbec tak úplně obecně, co jsou to vlastně diskurzní markery. Diskurzní markery jsou jedním z typických rysů nepřipravených mluvených textů. Skutečně je to něco, bez čeho se spontánně nepřipravený dialog, spontánně nepřipravený text vůbec neobejde. Jsou to taková krátká slova nebo slovní spojení,
jakými jsou v angličtině třeba. Well, so, oh, you know, I mean. V češtině třeba, vlastně, prostě, jakoby, ale mnohá další. A takováto slova bychom našli v každém jazyce. Důležité je, že diskurzní markery nejsou primárně nositeli semantické informace, nýbrž především informace pragmatické. To znamená, nejde tam o primární význam těch slov, ale jde tam o nějakou tu informaci pragmatickou. A můžeme se na to podívat z takových třech pohledů, z takových tří pohledů. Diskurzní markery nám podávají informaci o organizaci dialogu, dále nám podávají informaci o vztahu účastníků dialogu a konečně prostřednictvím těch diskurzních markerů my svoji promluvu nějakým způsobem modifikujeme, upravujeme. Diskurzní markery jsou slova a slovní spojení, která často stojí mimo tradiční slovní druhy a také mimo tradiční syntaktické struktury. Tady bych už rovnou chtěla říci, že i diskurzní markery a vůbec spontánní mluvený jazyk je někdy posuzován a analyzován prismatem psaného korigovaného jazyka. Obecně jistě platí, že psaný korigovaný, jak jej známe, z mluvnic, ze slovníků, z beletrie a podobně, je daleko více a daleko lépe popsán. Ta terminologie popisu psaného korigovaného jazyka je daleko propracovanější, než je terminologie spontánního mluveného jazyka. Proto se potom často může zdát, že ten mluvený způsobem horší nebo nedokonalejší, než jsou texty psané, korigované. Teď se zmíním o některých významných pracích o diskurzních markerech. Především jsou to publikace, jedna německá z roku 1970 od Elisabeth Gülichové na Kozintach zde Gliederung sich dále im gesprochenen Französisch, kde si prosím všimneme toho termínu Gliederung sich dále, čili členící signály. Skutečně ta funkce členící je pro diskurzní markery zcela zásadní, jak se potom ukážeme na konkrétních příkladech. Takže tady bych to chtěla zdůraznit, že tato autorka v roce 1970 zavedla do jazykovědy ten termín členící signály. A konečně to je, a samozřejmě není možné opomenout knihu Deborah Schifrinové z roku 1987, která se jmenuje Discourse Markers, a to je publikace, kterou zmiňují prakticky všichni, kdo se diskurzními markery nebo obecně spontánním připraveným mluveným textem a jeho analýzou zabývají. Ještě bych připomněla dvě práce z domácí provenience. Především bych tady zmínila článek Olgy Millerové, paní docentky Olgy Millerové z roku 1966. Paní docentku tady vidíte na fotografii, bohužel nemám žádnou jinou její fotografii. A vidíte ji tady v rozhovoru s dalším významným jazykovědcem, panem profesorem Jiřím Krausem. Článek Olgy Millerové pochází z roku 1966, má název K syntaxi nepřipravených souvislých projevů, v závorce přídatné výrazy a konstrukce. A právě tento termín přídatné výrazy a konstrukce, to jsou vlastně diskurzní markery. A prosím, povšimněme si toho roku, je to skutečně rok 1966. Ještě se naskok vrátím k těm předchozím pracím. Vidíte, že ty zahraniční práce jsou pozdější. Tak je možné, že kdyby třeba Olga Millerová publikovala v těch 60. letech v angličtině, tak možná tento její článek by byl takovou zakladatelskou prací v oblasti diskurzních markerů. Diskurzní markery ona chápe tedy jako výrazy a konstrukce, které se přidávají nebo přilepují k centrální konstrukci plnovýznamové a analyzuje takové výrazy a slovní spojení jako třeba, abych tak řekl, jak říkám, no a, no, tak, ano, že jo, víš, víte, rozumíš, vidíš, jak bych tak řekl a podobně. Asi poslední prací, nebo jistě poslední prací, česky psanou, která se věnuje diskurzním markerům, je kapitola v knize Syntax mluvené češtiny. Ta vyšla v roce 2019. Jejími editory jsou Jana Hofmanová, Jiří Homáč a Kamila Mrázková. A jak už jsem říkala, tato kniha obsahuje poměrně rozsáhlou kapitolu nazvanou právě diskurzní markery. Autorkami této kapitoly jsou Zuzana Laubehová, Petra Poukarová, Anna Černáková, a já, kolegyně, jsou tady z Ústavu Českého národního korpusu. Tak, k těm pracím.
Ve svých analýzách, jak v těch, které budu tady dneska uvádět, tak v těch, o které jsme se opírali v knize Syntax mluvené češtiny, využíváme velice hodně mluvené korpusy, které shromažďuje Ústav českého národního korpusu. Především to bude v této přednášce korpus ortofon. A je třeba říci, že korpusy mluveného jazyka, které shromažďuje Ústav českého národního korpusu, jsou velice cenným zdrojem dat spontánní mluvené češtiny. Pochopitelně daleko rozsáhlejší jsou korpusy psané češtiny, ale i ty korpusy mluvené češtiny jsou v rozsahu milionů slov, takže pochopitelně ty analýzy se už na nich dají velmi dobře provádět. Teď si představíme charakteristické rysy diskurzních markerů. Důležitým rysem diskurzních markerů je jejich polyfunkčnost, to znamená jeden a týž diskurzní marker může mít hned několik funkcí. Tyto funkce jsou od sebe neoddělitelné. Ten diskurzní marker skutečně v jednu chvíli nabývá hned několika, může nabývat hned několika funkcí zároveň. Může to být funkce modifikační, zároveň si tím diskurzním markerem bereme slova, zároveň poutáme pozornost a tak dále. Tato polyfunkčnost diskurzních markerů potom způsobuje, že diskurzní velice nesnadno přidují do nějakých kategorií. To potom také vede k tomu, že diskurzní markery nebo slova a slovní spojení, která já tady nazývám diskurzní markery, jsou nazývány velice různými a velice početnými výrazy, nejrůznějšími termíny, některé z nich si za chvíli ještě představíme. Dalším důležitým rysem je, že umístění diskurzního markeru v replice není náhodné, respektive je závazné, a to je jeho významný syntaktický rys. Tady jsem užila slovo replika, u kterého se na chvilku zastavíme, protože nevím, jestli je vám všem známý tento význam slova replika, jak ho budu užívat já. Replikou rozumím nejmenší jednotku dialogu. Je to promluva jednoho mluvčího, dokud není vystřídán mluvčím druhým. Takže to je replika v dialogu, tak jak ji budu v této přednášce užívat. Jinak samozřejmě, a vy asi znáte ten význam replika, třeba divadelní herec má svou repliku, to se hodně přibližuje tady tomu pojetí, které užívám já, tedy replika jako nejmenší jednotka dialogická. A potom možná znáte slovo replika ve významu kopie, to se nám tady samozřejmě nehodí vůbec. Dále vztah dalším charakteristickým rysem diskurzních markerů je, že vztah prozodického průběhu, to znamená v jakém tempu ten diskurzní marker, řekneme, s jakou intonací ho proslovíme, vztah tohoto prozodického průběhu a umístění diskurzního markeru v replice není náhodný. Není tedy možné ty diskurzní marky dávat kamkoliv, i když se to může zdát samozřejmě jako nějaké chaotické, ale to umístění diskurzního marku v replice skutečně náhodné není, stejně tak není náhodný prozodický průběh. Diskurzní markery se velice nesnadně slovně druhově zařazují. S tradičními slovními druhy si často nevystačíme. Pokud si vzpomenete na některé ty příklady, které jsem uváděla, prostě a tak dále, tak pochopitelně, když si tato slova najdeme ve slovníku, tak tam nějaký slovní druh u nich najdeme. Třeba u slova prostě pochopitelně zjistíme, že to je příslovce. Ale v těch spontánních mluvených rozhovorech tento lexikální původní význam často vůbec nehraje žádnou roli. Proto se potom nehodí ani to tradiční slovně druhové zařazení a proto je, myslím si, dobrý takový střechový termín diskurzní markery. Diskurzní markery velice často tvoří nejrůznější kolokace, taková slova jako no, jo, tak, že se nejrůznějším způsobem uskupují, vytváří kolokace, z nich některé mohou mít až idiomatickou, až frazeologickou povahu, některé si potom také na ukázkách ukážeme. Dalším charakteristickým rysem je provázanost diskurzního marku nebo užívání diskurzních marků a mimiky, gestiky, obecně průběhu interakce. Tady by bylo samozřejmě žádoucí, pokud bychom spontánně mluvené rozhovory mohli analyzovat prostřednictvím videonahrávek. Pokud je mi známo, tak dosud všechny práce, které se diskurzním markům věnují, se pracují pouze s nahrávkami zvukovými a s jejich přepisy. Ale pokud jste někdy pracovali s přepisem mluveného jazyka, tak možná jste si všimli, že někdy jsou tam prostě momenty, které bez
videa nejsme schopni nějakým způsobem interpretovat, nějakým způsobem je analyzovat. Například tam ti mluvčí z nějakého, udělají nějakou pauzu a my marně přemýšlíme, proč tu pauzu udělali. Pokud bychom měli k dispozici videonahrávku, tak bychom viděli, že ten mluvčí se třeba napil vody, podíval se, kolik je hodin, podíval se z okna a tu pauzu bychom tím vysvětlili. Ale pochopitelně získat videonahrávky spontánních mluvených rozhovorů je ještě mnohem těžší než získávání audionahrávek a ještě bych znovu tady zdůraznila tu záslužnou práci Ústavu Českého národního korpusu, který nám ty audionahrávky zprostředkovává a důležité je, co jsem možná neřekla, že ty nahrávky si můžeme také poslechnout v tom korpusu. Jak jsem říkala, terminologie diskurzních markerů je velice pestrá. Tady máme některé anglické termíny, se kterými se můžete v anglicky psané odborné literatuře potkat. Tak jsou to už ty zmíněné discourse markers. Teď to slovo discourse tady zkracuji a už v dalším píšu jenom tedy D. Discourse particles nebo operators, connectives, nebo jsou to pragmatic markers. Jak jsme o tom mluvili, že ty diskurzní marky jsou někdy definovány jako nositelé především pragmatické informace, tak samozřejmě není divu, že se to dostává i do té terminologie. Ještě bych se možná zastavila u toho slova discourse. Ten je v anglické literatuře často chápan a já ho taky tak chápu jako text, především dialogický mluvený text. Takže mluvíme-li o diskurzu, tak je to mluvený, hlavně nepřipravený, spontánní dialogický text. A kdybychom se pokoušeli ten termín discourse markers přeložit do češtiny, pak bychom tedy došli k něčemu jako textové značky nebo značky mluveného spontánního jazyka. A skutečně to jsou takové značky, které nám pomáhají se v tom textu nějak orientovat, nějakým způsobem učlení, jak jsme o tom mluvili. Tak už jste si asi mezi tím přečetli ty ostatní anglické termíny, třeba vrátit diskusi. Třeba když se zastavíme u toho termínu softness, tak vidíme nějaké výrazy změkčující, zpomalující. Vidíme, že dost často ta terminologie vychází z toho, na co se třeba ten analytik právě zaměřuje. A možná ještě poslední poznámka, zastavíme se u termínu fills, to jsou, do češtiny přeložíme výplňky. To je velice častá charakteristika těch diskuzních markerů, i výplňky nebo fills, ale dost často právě z pohledu psaného korigovaného jazyka. Ale diskuzní marky jako fills, výplňky, to je velice časté pojetí. V česky psané odborné literatuře se můžeme setkat s termíny výrazy a konstrukce přídatné, to je ten termín od paní docentky Billerové, o kterém jsme už mluvili. Ta ještě odkazuje na termín konstrukce přívětné, který pochází od Karla Hausenbláze z roku už 1962. Dále jsou v česky psaných pracích termíny členicí signály, diskurzní ukazatele, expletiva, slova výplňková, slova parazitická, tady cítíme nějaké negativní vyznění, pochopitelně, kontinuátory. I v česky psaných textech se setkáváme s anglickým termínem hedges, konektory, konektivní prostředky, tlumiče a konečně diskurzní markery. Funkce diskurzních marků jsou skutečně velice bohaté, je jich mnoho, patří k nim začátek, konec, obecně pak členění diskurzu. Další významnou funkcí diskurzních markerů je převzetí, udržení nebo předání slova. Dále prostřednictvím diskurzního markeru můžeme změnit, posunout nebo navrátit se k nějakému tématu. Dále jsou to ustálené ukazatele hladkého průběhu v rozhovoru. Diskurzní markery mohou být signálem oprav. Prostřednictvím diskurzních markerů můžeme vyjadřovat postoje k řečenému, tady se někdy mluví takzvaných back channels, takové zpětné reakce našeho posluchače. Typickými tady takovými zpětnými signály je takové to přitakávací, kdy někdo něco vypráví a ten druhý ho poslouchá a v průběhu té jeho řeči já aniž by tu jeho řeč nějak narušoval, ale tím svým přitakávacím a také většinou u toho lidé třeba mohou ještě kývat hlavou, vyjadřuje nějaký postoj k tomu, co je právě řečeno a obou straně to velice pozitivně přispívá ke zdárnému průběhu rozhovoru. Diskurzní markery mohou být dále signálem reprodukce řeči,
signálem přípravy, nevíme, jak pokračovat, tak prostě říkáme nějaké diskurzní markery. Konečně jsou to signály nějaké modifikace, už jsem vlastně zmiňovala, prostřednictvím diskurzních markerů můžeme výrazy plnovýznamové zesilovat, zeslabovat, se tedy hovoří o intenzifikaci, na tom opačném polu potom o hedgingu, také i v česky psaných pracích, nebo se můžete setkat i s termínem mitigace z anglického mitigation, zmírnění, zmírnění, zeslabení. Na příkladu slova jako si ukážeme jeho užití v primárním významu a jeho užití jako diskurzního markeru. Všechny příklady, které tady užívám, pokud tam není uvedeno jinak, tak jsou právě z toho korpusu ortofon, z korpusu Českého národního korpusu. Přečteme si ten příklad. Byla oblečena, je tady ten zavináč, kterým se značí hezitační zvuk, to je takové to samohláska, která se výslovnostně pohybuje někde mezi A a E. Jistě všichni si dovedete představit, jak to asi zní. Potom je tam z hvězdička, to znamená, že slovo je nedokončené, takže byla oblečena z nejako příboje ptiška, ale spíš takový jako vyhábit, takový ten civilní nějaký. A tady můžeme říci, že to slovo jako je užito jako klasický srovnávací výraz, zcela v souladu s výkladovým slovníkem. Tady je to jako skutečně srovnávací výraz. Tak to najdeme definici ve výkladovém slovníku, třeba ve slovníku spisovné češtiny. A v těch dalších příkladech už je tomu jinak. Tady vidíme, tak oni říkali jako běž tam, je tam občerstvení. Ještě jsem zapomněla říct ty dvě tečky, to je další pauza, jedna tečka je kratší pauza. Tady vidíme, že s žádným vůbec co dočinění. Je to prostředek, který nějakým způsobem člení ten mluvený text. Vidíme, že pak ještě následuje pauza, že tady pěkně vidíme, že to tak oni říkali, jako je jeden významový a zvukový celek. A druhý příklad, anebo pak i ty závěrečky, že jim jako říkal, jestli už jsem připravena. Zase to jako není žádný výraz srovnávací, je to výraz kolektivní, propojuje jednotlivé části dialogické repliky. A možná pro zajímavost bych uvedla, že když jsme výraz jako s kolegyněmi analyzovali pro tu publikaci syntax mluvené češtiny, tak jsme si vzali 100 náhodně takzvaně nesetříděných náhodných příkladů z korpusu ortofon a zjistili jsme, že pouze v 10 případech mluvčí to slovo jako užil jako srovnávací výraz a v 90 případech jako ten diskurzní marker. Takže skutečně tady veliký posun od těch tradičních výkladů, které známe třeba z výkladových slovníků nebo z mluvnic. Podobně si můžeme ukázat rozdíl mezi klasickým nebo tím primárním lexikálním významem diskurzní marker v příkladu, například slova teď. Přečteme si příklad. My jsme ho tam podle mě teď v tuhle chvíli ještě nedělali. V tomto příkladu z mluveného spontánního jazyka. Vidíme, že to teď má, je prostě příslovce s významem v tuto chvíli, v této době, zcela v souladu s výkladovým slovníkem. Tak v tomto významu slovo teď známe, pokud si jeho význam třeba najdeme ve výkladovém slovníku. Ale pak tam máme případy jako ty stébla takový, víš, různý, zelený, růžový a teď byla tma, teď oni tam naběhli, ono to svítilo. Tady je teď zase užito jako diskurzní marker. Slovo teď není v tom významu adverbiální, je to význam diskurzního marker, který zase nějakým způsobem člení dialogickou repliku. Teď se mi snad podaří spustit i ukázku zvukovou. Nejdřív si možná přečteme, protože ten mluvčí mluví poměrně rychle. Chtěla bych, abyste se tady zaměřili na slovo prostě, které samozřejmě zase bychom našli nějakým významu ve výkladovém slovníku, ale tady vidíme, že to je prostě jenom kolektivní výraz, který propojuje jednotlivé části dialogické repliky. Nejdřív si to přečteme, no a takže on prostě to svět ze stolu, jakože prostě na tohle to on vůbec nehraje, no a ten jeden, ten vychovatel pak vylez ven a úplně vážně prostě naštvaný začal nadávat na toho soudce se jako tam mezi náma prostě a pak to pokračuje a nepochybně i nadále bychom slyšeli ten diskurzní marker tohoto mluvčího, který je prostě. Vy se prosím soustředíte na užívání toho slova prostě. Ještě bych chtěla říct, že to slovo prostě je dost často redukováno, říká něco jako prstě a podobně. Tak uvidíme.
Tak myslím, že ne na tomhle příkladu je vidět, že skutečně ten korpus ortofon a vůbec ty korpusy mluvené češtiny jsou skutečně důležitým zdrojem poznání spontánního mluveného jazyka. Teď si představíme konkrétně některé funkce, které plní diskurzní markery nepřipravených spontánních mluvených textech. Tak tou první funkcí je členění diskurzu, tedy členění mluveného textu. Tady mám příklad no nevím no, který jsem dala i do titulu své přednášky a ještě se k němu vrátím. Tady vidíme, že slovem no mluvčí začíná i končí svoji repliku. Je to možná něco na způsob interpunkčních znamének nebo velkých písmen psaných korigovaných textech. To je samozřejmě velice odvážné tvrzení, ale myslím si, že nějakým způsobem tak ty diskurzní markery vlastně fungují. Pomáhají nám orientovat se v tom textu, člení ho nějakým způsobem zřetelný. Velice podobně si myslím, jako to pozorujeme u interpunkčních znamének a také u toho, že na začátku věd píšeme velké písmeno. Další příklad na členění textu, tak jsou rádi, když ti ten dvounožkový daj rozumíš, nemají co rozumíš. Takže samozřejmě tady to slovo rozumíš zase není vůbec v tom úplně primární významu, rozumíš něčemu a tak dále. Je to tady jako diskurzní marker. K tomu členění diskurzu si můžeme přečíst ještě jeden další příklad. Tady se prosím soustředíme na slovo tak, které mimochodem patří k jedním z nejčastějších slov nepřipravených mluvených textů vůbec. Jsem s ní jezdil, ta byla taková natěšená, tak jsem říkal, tak dneska to protáhnem, jo, uděláme si pořádnou jízdu a ona, tak jo, tak super paráda, tak jsme jeli tady ze Smíchova do Podolí a z Podolí ven z Prahy, jako na Chodov, na Háje, tak na Úříně ves a já říkám, no, vypadáš celkem v pohodě, tak zkusíme to ještě dál, tak jsem se s ní projel na Mukařu. Takže vidíme, že to slovo tak je skutečně zcela zásadním spojovacím výrazem, který propojuje jednotlivé části repliky, zároveň ten text celkem přehledně člení. Další významnou funkcí je převzetí nebo předání slova. Tady mám příklad z korpusu dialog. Abyste byli v Kalifornii, ne? Kalifornii. Jednoznačně to slovo ne je tady vybídnutím k tomu, aby pokračoval dialogický partner, je to signál předání slova. Dále jsou diskuzní marky signálem změny tématu. Tady máme třeba krátký dialog. A už jsme po třetí v restauraci od té doby, co jsme sepsali smlouvu, že nebudeme nikam chodit. Hej, dívej, jak je to okno špinavé. Tím diskuzním markerem hej, ta druhá mluvčí úplně změní téma rozhovoru. Nejdříve se tam mluví o tom, že by neměli chodit do restaurace, protože nemají utrácet peníze a tak podobně. A tím slovem hej se přepne úplně do jiného tématu. A to prostřednictvím diskurzního markeru hej, který je obecně velice zajímavý, ještě se k němu také dostanu. Další příklad na změnu tématu. Budou mít v Lánově radost. Hele, odveze si babička to kotě nebo neodveze. Takže zase jeden mluvčí prostřednictvím diskurzního marku v tomto případě hele. A ještě tam samozřejmě také důležitá pauza, tak může změnit zcela téma rozhovoru. A nebo poslední příklad. Ona je fajn. No tak kuřátka budeme mít teďka zase. Prostřednictvím toho diskurzního marku, no tak, to je mimochodem dost významná kolokace těch diskurzních marků nebo těch slov, no a tak, se zcela změní téma rozhovoru. Dále další funkcí diskurzních marků je tedy to, že mohou fungovat jako ustálené ukazatele hladkého průběhu rozhovoru. Nevím, jestli si všichni uvědomujeme, že v češtině prakticky není možné se rozloučit bez slova tak. Když třeba končíme nějaký telefonický rozhovor, tak jedině tak naschledanou. Loučíme se s nějakými kamarády, tak ahoj, tak zatím. Bez toho slova tak zkrátka není možné ukončit nějaký rozhovor. Tady máme takový příklad, tak jo, no dobré, tak jo, no, tak čau teda. V těch hranatých závorkách, jak tady vidíte na tom příkladu, jsou úseky, které simultánně, to znamená, ti dva mluvčí je proslovili zároveň. Proto je to takto napsáno pod sebou, abyste si to dovedli lépe představit, že ta slova dobré a tak jo zazněla ve stejný okamžik. Ale vidíte, tady je nepochybně o nějaké ukončení nějakého dalšího rozhovoru a bez slova tak se ti mluvčí obejdou. A právě to slovo tak je tady jednoznačným ukazatelem toho hladkého průběhu rozhovoru. Tím slovem tak skutečně naznačuje na nějakou definitivu rozloučení.
Další důležitou funkcí diskurzních marků je vyjádření postoje k řečenému, jak už jsme si zmiňovali ten termín vepřenost. Já nejdřív přečtu repliku té mluvčí A, takže bychom to tam navozili, že vlastně bychom to tam mohli tak jako udělat. Já říkám, jo, však já mám ty sarapatičky na tom, ty, že jo, tu pusu, vousy a to. Tam se nějaké dvě kamarádky bavily o tom, že chystají asi nějakou mikulášskou oslavu, takže si chystají nějaké vousy a další drobnosti, sarapatičky a podobně. A vidím, že ta druhá mluvčí v průběhu promluvy té mluvčí A občas udělá no jasně, no. A to jsou právě ty diskurzní marky, které velice významně napomáhají úspěšnému průběhu rozhovoru. A tím ona mluvčí B, tím přitakávacím dává zpětnou vazbu mluvčí A, že ji poslouchá, že ji vnímá, souhlasí s ní a ona vlastně tím nijak není přerušována. Jinak obecně pochopitelně, kdybychom s někým vedli rozhovor a neustále jsme mluvili oba zároveň, tak by to nebyl příliš úspěšný rozhovor. Ale takto, pokud někdo začne nějakou další promluvu a jeho dialogický partner na vhodných místech ve vhodnou chvíli dělá to může u toho ještě kývat hlavou, tak to je jednoznačně diskurzní marka, který velice napomáhá zdárnému a hladkému průběhu rozhovoru. Dále jsou diskurzní marky signální reprodukce řeči, to znamená, pokud chceme citovat někoho, co někdo druhý říkal, co někdo si myslí, nebo co já si myslím, co já jsem říkala a podobně, můžeme tu přímou řeč, řekněme, uvodit některým diskurzním markrem. Tak tady máme třeba příklad. My jsme přijeli do Dnešic tak nějak těsně na oběd. No prej, kde pak jste? Takže tím no prej, kdybychom to převedli do korigovaného psaného jazyka, tak by tam byla nějaká dvojtečka a on říká dvojtečka uvozovky dole, kde pak jste? Tady tuto funkci má diskurzní marker no prej. Další funkcí diskurzních marků je funkce přípravná, preparativní. Tady příklad z korpusu dialog. Prosím vás, tak v Emirátech mají první zlatou, a to jsem se zájmem sledoval, to je replika moderátora Jana Krause, z pořadu show Jana Krause. Vidíte, než začne samotnou tu informaci, tak je tam přípravná fáze, prosím vás, tak. A pak následuje to konkrétní sdělení. V Emirátech mají první zlatou, taký automat na zlato, těžko říct, co to znamená, a tak dále. Ale důležité je tady ta přípravná fáze, než přijde samotná ta informace prostřednictvím těch slov, prosím vás, tak upoutává pozornost, bere si slovo a podobně. Konečně modifikace. Jeden kluk je tam totiž jakoby zradil, řekněme. Bez těch diskurzních marků jeden kluk je tam totiž zradil, by ten význam byl jednoznačně tak jako lexikální, jak bychom ho se našli ve výkladovém slovníku, prostřednictvím diskurzních marků, jakoby, řekněme, to slovo zradil, nějakým způsobem modifikujeme, zmírňujeme. A teď bychom si pustili písničku od Barbory Polákové, která se jmenuje Ono. Tady jsem se trošku inspirovala kolegyní Lucí Benešovou, která tady měla přednášku minule, která mluvila o příkloném S a našla písničku od zpěvačky Nikola Muchy, ve které právě jsou hodně zastupná S. A já jsem zase našla písničku od Barbory Polákové, která se jmenuje Ono a je složena prakticky ze samých diskurzních marků. Tak se prosím soustřeďte na ten text. Bude tam samozřejmě spousta dalších věcí, které mohou poutat vaši pozornost, ale zkuste poslouchat jenom ten text. A já bych poprosila kolegyni, aby vám to pustila. Tak děkuji, já se teď snad úspěšně vrátím do té prezentace. Ano, tak doufám, že jste poslouchali pozorně ten text. Kolegyně byla tak laskavá, že mi tady pomohla technicky to zvládnout. A ten klip zastavila ve chvíli, kdy se tam objevili takový dva lidé, kteří měli v puse vatu. Nevím, jestli jste si toho všimli. Když jsem mluvila o těch různých termínech diskurzních marků, tak jsem tam také uváděla slova výplňková, kterým a někdy, ne tedy myslím si, že ne v odborných pracích, třeba lingvistických, ale třeba v různých retorických kurzech,
se můžeme setkat s tím, že těmto diskurzním markům se také říká slovní vata. A v tomto klipu Barbory Polákové jsme tady mohli vidět, že skutečně tam ti někteří lidé mají v puse tu vatu, takže tady jde i takové pohrávání s tím doslovným a přeneseným významem a myslím si, že ten svět diskurzních marků je v té písničce obecně velice dobře. Ještě si můžeme přečíst nějaké ukázky z diskuse. Pochopitelně víte, že u těch klipů, které jsou na YouTube, je vždycky nějaká diskuse k té písničce a někteří z těch, kteří se vyjadřovali k té písničce ve svých diskusních příspěvcích, užívali také spoustu těch diskusních marků, to znamená přistoupili na tu její hru písničkového textu, který je celý složen z diskusních marků, možná kromě toho referénu. Jako docela dobrá písnička, vlastně není tak špatná, relativně přesně to ono, jako by to tak mělo být, ale nevím, kolik lidem dojde, o čem to tak nějak je, ten široký pojem. Jakoby fakt přesně pěkný, teda super. Ten text jakoby vlastně opravdu nemá chybu. To je takový, jakoby úplně nejvíc. Byla taková odbočka do písničkového světa. A teď se podíváme na výzkum některých jednotlivých diskurzních marků v češtině. Pokud by vás zajímala nějaká odborná literatura, tak teď si představíme některé typy. Už jsem tady zmiňovala jméno paní docentky Olgy Millerové a ještě bych tady se zmínila o jejím článku z roku 1996, který se věnuje slovu no. Článek se jmenuje Výskyt a funkce slova no v českých textech prostě sdělovacího stylu. A ten článek začíná nějak zhruba tak, že když jsem se snažila zjistit, co to znamená slovo no, ptala jsem se svých známých, co to znamená slovo no, a oni odpovídali, no nevím, nebo no nevím, no. A právě tento článek mě inspiroval k tomu, že jsem do titulu své přednášky dala právě no nevím, no. Paní docentka Millerová v tom svém článku rozlišuje takzvané monologické významy slova no a dialogické významy slova no. Ještě bych chtěla říci, že paní docentka Millerová už od 70. let nahrávala nejrůznější dialogické i částečně dialogické monologické situace na Kutoučový magnetofon tehdy a její materiál je velice cený do dneška. Máme ho k dispozici ve zdigitalizované formě a skutečně je to taková průkopnice sběru materiálu spontánního mluveného jazyka v češtině. Takže u významu slova, u toho slova no, rozpoznává následující monologické významy. Slovo no může být absolutním začátkem textu, například při vypravování, může to být začátek po otázce, při zavádění nového tématu. Dále tím slovem si můžeme rozmýšlet, jak začít řeč, jak něco pojmenovat. Dále se to slovo no může užít před vyslovením nějakého postoje. Dále to čistý konektor, rekapitulace, přehlédnutí dosud řečeného a konečně ona užívá i také to pojmenování výraz výplňkový, přípravný. K těm dialogickým významům, jak ona je pojímá, patří souhlas nebo přitakání, automatické užívání, někdo skutečně může mít užívání slova no jako takový nějaký svůj mluvní stereotyp. Dále modifikace souhlasu, ten souhlas může být zesílen nebo naopak zpochybněn, až může odmítnout. Může se prostřednictvím slova no zesilovat emocionální výpověď, konečně má kontaktovou platnost třeba v telefonických rozhovorech. Je takový skutečně, bych řekla, zásadní článek o slově no, které, pokud se nemýlím, tak i podle těch korpusových údajů je třetím nejčastějším slovem, které užíváme v našich spontánních mluvených rozhovorech. Tím úplně nejčastějším je to, pak je a pak je no. Další článek, který bych tady představila, je článek Jany Hofmanové z roku 2010, která se věnuje rovněž velmi frekventovanému slovu jako, frekventovanému tedy v těch spontánních mluvených projevech. Jak už jsem říkala, podle těch výzkumů, které jsme prováděli s kolegyněmi, slovo jako ve spontánních mluvených projevech je pouze v 10% případů užíváno jako výraz srovnávací a v 90% případů jako diskurzní marker. Takže podle Jany Hofmanové může slovo jako uvozovat doplňující informaci, to mi dodalo sílu, může to jít o vysvětlení, upřesnění, víš, co je to derby, no prostě jako když hrajou dva kluby z jednoho města. Nebo uvození myšlenkového celku, argument,
My jsme šli na osmičku na lyže, na osmičku, tím se mění v 8 hodin ráno, ale jako stálo to za to, protože jako ráno ty sjezdovky byly fakt urolbované, to znamená upravené rolbou. Dále se užívá pro uvození záběr schrnutí. On jako zůstal s tou první holčičkou jako sám, uvození nějaké osoby, jako on, je to strašně slušný člověk. Uvození reprodukce řeči. Budu kupovat počítač, no tak jsem si říkal, jako koupím desku procesor paměti. A dále konečně neurčitost, váhání, hledání výrazu. Polovinu baráku má prej na nějaké jako částečné bažině. Vidíme tedy, že jak u toho slova no, tak u slova jako autorky nalezly neskutečné množství těch významových odstínů právě v mluvených rozhovorech. A ten významový rozstyl je, to vám si říct, vždycky u těch diskuzních marků daleko širší, než jak je najdeme v těch výkladových slovnících a mluvnících. Jednak je jiný samozřejmě, ale jinak bych řekla, že velice často je velice bohatý. A teď bych tady řekla něco málo také o svém výzkumu. Domnívám se, že jedním ze takových směrů, kterým by se mohl výzkum diskurzních marků ubírat, jsou takzvané regionální diskurzní marky. To regionální diskurzní marky není žádný oficiální termín. Jsou to prostě diskurzní marky, které se nevyskytují na celém území České republiky, ale pouze v některé její části. Jako takového průkopníka výzkumu diskurzních marků můžeme uvést Františka Hladiše, který v roce 1968 publikoval článek v časopise Naše řeč k slovně druhovému a stylovému uplatnění výrazu tak v mluvených projevech. Ten ve svém článku zmiňuje totiž také moravské varianty tož a tož, na tož, tož tak. Jinak František Hladiš působil v 60. letech na Olomoucké pedagogické fakultě, ale bohužel po roce 68 nemohl už ve své vědecké činnosti dále pokračovat, vrátil se k ní až potom po sametové revoluci. A ráda bych tady zmínila, že on vlastně už v 60. letech, podobně vlastně jako paní docentka Millerová v Praze, nahrával spontánní mluvené rozhovory studentů na koleji o Olomouci a získával tak velice cenný materiál. A na základě těchto materiálů potom učila frekvenci jednotlivých výrazů a zjistil, že slovo tak je jedním z nejčastějších. Že možná, že kdyby k němu byl osud z hlediska té kariéry příznivější, tak by u nás byl průkopnickou osobností společně s paní docentkou Olgou Millerovou, ale to se samozřejmě jenom tak můžeme dohadovat. Dále bych této tématice uvedla článek Marie Kopřivové z roku 2017, která se zabývá imperativy slovesa počkat a jejich úlohou v organizaci diskurzu. Je to článek rovněž uveřejněný v časopisu Naše řeč. Ta si všimla toho, že kromě tvaru počkej, který jednak v těch spontánních mluvených rozhovorech může být užíván v tom primárním lexikálním významu, to znamená skutečně počkej na mě, tak může být také užíván jako diskurzní mark, asi nějaké poutání pozornosti a podobně. A všimla si, že kromě tvaru počkej, ty korpusy spontánního mluveného jazyka nabízejí také tvary počkej a počky, které jsou samozřejmě regionálně vázány, regionálně podmíněny. A konečně už ve zmíněné knize Syntax mluvené češtiny v kapitole o diskurzních markerech jsou případové studie a jedna z nich je věnována výrazu hej a výrazu věď. A u toho diskurzního markeru hej můžeme konstatovat, že se užívá, myslím, že to bylo v 93 případech ze 100, na území Moravy a Slezska a pouze v nějakém úplně zanedbatelném počtu na území Čech. Ale je možné, že ten diskurzní marker obecně se dneska velice rozšiřuje. Myslím, že u dnešní mladé generace ho můžeme slyšet i v Praze například, ale nepochybně to je diskurzní marker, jehož užívání je rovněž výrazně regionálně podmíněno. Podobně diskurzní marker viď se zase typicky vyskytuje v oblasti Čech, a v některých těch funkcích, pozicích ho nahrazuje na Moravě diskurzní marker že. Když si třeba představíme takovou větu, on vždycky přijde, viď, a hned zase letí. Tak na Moravě by to asi znělo, on vždycky donde, že a hned zase valí, nebo něco takového. Pochopitelně těžko najdeme úplně totožný příklad nějaké takové spontánní věty z Čech a z Moravy, ale to jsem si vymyslela, ale
Tak to nějak ty diskuzní marky viď a že fungují z hlediska regionálního. A já jsem se zabývala trošku analýzou diskuzního marku Jakdyby, který je nepochybně také omezen ve svém používání jenom na určitou oblast České republiky. Vlastně všechny doklady, které jsem našla v korpusu Ortofon, byly vysloveny rovněž na území Slezska a Moravy. Je to tedy diskurzní marker, který se velmi často prozradí mluvčí z Moravy. U tohoto diskurzního marku, myslím si, je také zajímavé, že vidíme, že to je napsáno takto jako dvě slova, ale ty realizace zvukové jsou vždycky jenom jako jedno slovo, jak kdyby. Je to zkrátka příslavičný tak s přízvukem na tom jak. Nikdy se nestane, že by měl řekl jak kdyby, něco takového. Vždycky je to jedno slovo, až by se mi zdálo, že by se to mohlo psát dohromady, protože skutečně ty realizace, když si je poslechneme, tak nikdy to ti mluvčí nevyslovují jako slova dvě. Nikdy třeba to jednoslavičné slovo jak se nepřidá k nějakému taktu předchozímu, jak se to obecně u jednoslavičných stává a podobně. Ale pochopitelně to psaní jak kdyby dohromady by pro nás bylo asi příliš šokující. Ale při analýze diskurzních marků se to někdy stává. Například diskurzní mark žejo jsem viděla napsaný dohromady v němčině achzo, taky psáno dohromady. Je to zkrátka jeden zvukový celek. Takže to je takový jeden možný směr, si myslím, jakým můžeme diskurzní marky zkoumat. Jiný takový do budoucna možná směr je zkoumání diskurzních marků s ohledem na generační podmíněnost, například takové diskurzní markry jako žiano, povídám, poslyš, asi uslyšíme spíše u starší generace, ale to je zase otázka nějakého případného budoucího výzkumu. A ještě bych se tady zmínila o důležité věci, kterou jsem zmiňovala na začátku, ale moc jsem ji vlastně ještě neukázala. Říkala jsem, že u diskurzních marků je velice důležitá prozorie, ten průběh melodický. Je stejně taky důležité pochopit, je to umístění v dialogické replice, ale ten prozorie je zásadní. A mezi funkcí diskurzního marku a tou prozorií je nepochybně velice těsný vztah. Podle prozorie můžeme usuzovat na funkci a opačně z funkce můžeme usuzovat na prozorii, ale je to oblast zatím velice, velice málo prozkoumaná. Já jsem se celkem podrobně zabývala jednak slovem takže, když jsem tak zkoumala jednotlivé doklady těchto diskurzních marků, tak jsem také zjistila, že tvoří docela zajímavou kolokaci takže tak, která má podle mého názoru už skoro nějakou frazeologickou, idiomatickou povahu. Tady máme ukázku z rozhovoru, tak říkala, že prej to radši dělat ani nebude, aby se nestrapnila. Takže tak, to je ono. To takže tak je tady ve významu, tím je to řečeno. Všechno podstatné už jsme řekli, tak to je. Je to nějaké uzavření nějakého tématu a velice pravidelně to takto v rozhovorech funguje. A teď konečně nějaké ukázky toho prozorického průběhu. Tady máme třeba podobný příklad na to rekapitulující takže tak. No a to, že dostali zrovna ten Ačkový, tak to byla náhoda šťastná. Takže tak. A vidíme, že tady, když ten mluvčí tím rekapituluje tím takže tak, tak ta intonace je výrazně klesavá. Takže tak. Takže nehlasený. Kdežto, když tuto kolokaci najdeme v tomto kontextu na vyřizování, takže tak nějak, fakt tak nějak. Tady ta kolokace takže tak je součástí nějakého delšího vyjádření neurčitosti. Tady je ta intonace rovná. Vidíme tedy, že ta funkce je skutečně provázána s nějakou zcela určitou prozodí. Tak aspoň na těchto dvou příkladech jsem to takto ukázala. Ještě jsme se vůbec nezmínili o hezitacích. Tak jenom velice stručně. Hezitace, to jsou takové ty zvuky, které se pohybují někde nejčastěji mezi samohláskou A a E, takové to E, kterým doprovázíme naše spontánní mluvené rozhovory. Hezitace jsou nepochybně také diskurzními markery a mohou nabývat vlastně všech funkcí, o kterých jsme mluvili. Prostřednictvím hezitačního zvuku můžeme třeba se opravit. Přijdu ve čtvrtek, v pátek. Prostřednictvím hezitačního třeba stojíme na zastávce tramvaje a zeptáme se, prosím vás, jede ta tramvaj do Židenic nebo nic takového. Takže tím poutáme pozornost, bereme si slovo, ujišťujeme se, že nás ten člověk na zastávce slyší a podobně. Zkrátka všechny ty funkce, které jsme si ukazovali na těch jednotlivých diskurzních marklech, mohou nabít hezitační zvuky.
Na rozdíl od těch předchozích příkladů ovšem hezitace nemají ustálenou psanou podobu. V těch přepisech z korpusu jsme viděli zavináč, který můžeme označovat hezitace. To je v domácí analýze mluveného jazyka nebo mluvených rozhovorů taková už tradiční značka, ale můžeme se setkat se známými nejrůznějšími dalšími. No a já bych vás teď poprosila zase s pomocí kolegyně, že bychom spustili za chvíli jedno video, aby byste se také zapojili do jeho hodnocení. Uvidíte kousek odborné přednášky, tedy přednášky pro veřejnost, a chtěla bych, abyste se zamysleli nad tím, jakou funkci tam mají hezitace, proč ten člověk hezituje, proč dělá takovéto, jakou mají ty hezitace v jeho přednášce funkci. A myslím, že by mohli byste vybírat z těchto možností. Buď je to nějaké váhání, rozmýšlení, ten mluvčí přemýšlí a bude dále pokračovat, nebo to může být signál nějaké opravy, to je, jak jsem uváděla před chvilkou, přijdu v pátek, ve čtvrtek, nebo to může být snaha udržet si slovo, nebo mohou hezitace podobně, jako to, jsme to viděli u slova tak, jo, no, sloužit ke členění textu, nebo to může být signál změny tématu, anebo signál reprodukce řeči. Tak já doufám, že to není příliš komplikované. Zkuste prostě se zamyslet nad tím, proč ten člověk hezituje, proč dělá ty hezitační zvuky. A teď bych prosila kolegyně, jestli by spustila ukázku. Dobrý den, mé jméno je Štěpán Jurejda a jsem vědeckým pracovníkem Národohospodářského ústavu Akademie věd, potažmo členem týmu IDEA, což je aplikovaný think tank ústavu, který je plně zapojen do strategie AV21. A dnes to, co budu prezentovat, je vlastně tento výstup je součástí výzkumného podprogramu našeho think tanku, který se věnuje analýzám sektoru výzkumu a vývoje a inovací. Pokud vás to zajímalo, mám za sebou několik přehledových studií srovnávajících obory v České republice navzájem, srovnávajících Českou republiku s jinými zeměmi a připravujeme v současné chvíli studii, která se věnuje rozsahu spolupráce mezi jednotlivými výzkumnými organizacemi v České republice, mezi vládním a vysokoškolským sektorem a podobně. To je jenom jako upoutávka. Zároveň také... Tak děkuji za tu ukázku a teď, jestli se nevím, tak byste měli nějak hlasovat. A kolegyně mi pak dá vědět, až bude odhlasováno. Paní doktorko, teď by měly být vidět ty výsledky. Já je vidím, ano. A už jsme anketu ukončili? Ano, ano, už je to ukončený a tohle jsou už výsledky. Tak já vám velice děkuji za to, že jste se zapojili do hlasování. Myslím, že jste velice dobře pochopili, jakou funkci mají ty hezitace. Nejčastější odpověď je tady váhání, rozmýšlení a potom snaha udržet si slovo a členění.
můžeme brát jako správnou odpověď. Skutečně ty hezitace v tomto případě tomu mluvčímu nějakým způsobem pomáhají rozmyslet si, jak bude pokračovat, a nepochybně ten jeho text je také těmi hezitacemi členěn, podobně jako to jiní lidé dělají třeba tím slovem no, jako, tak a podobně. Zajímavý názor je vlastně ta snaha udržet si slovo, protože toto není dialogický text, kde by hrozilo, že tomu mluvčímu někdo skočí do řeči nebo vezme si to slovo, ale přesto i tato odpověď je jistě správná, protože v některých chvílích zkrátka je lepší dělat než mlčet. Aby zkrátka ti posluchači pořád s námi byli v kontaktu, tak i tímto udržovat tak toto slovo, jsou situace, kdy je vhodnější dělat než být zkrátka úplně sticha. Obecně si ale myslím, že ty hezitace v této přednášce vůbec nejsou nějak rušivé. Svou roli tam samozřejmě hraje také to, že kromě toho mluvčího samotnou prezentaci, psaný text a podobně, sledujeme toho člověka, jak se hýbe. Pokud bychom to zase slyšeli pouze jako audio nahrávku, nebo jsme měli třeba k dispozici pouze přepis, tak bychom možná ty hezitace vnímali daleko rušivěji. Ale to už je samozřejmě takový velice důležitý rys těch mluvených spontánních rozhovorů, že jsou jednak velice významně vázány na konkrétní komunikační situaci a neustále plynou v čase. Běžné mluvené spontánní rozhovory pochopitelně nezastavujeme, tak to nepřepisujeme a tím běžným určitě samozřejmě nic takového nedělají. Takže já vám velice děkuji, tu anketu asi můžu zavřít. Tak já doufám, že mě slyšíte. Tu anketu už můžeme tedy ukončit. Nevím, jestli já ji mohu ukončit takto. Všem vám velice děkuji, že jste se nad tímto problémem zamýšleli a věřím, že už se třeba teď nebudete na ty hezitace dívat někdy tak kriticky, jak to třeba slýcháme v nějakých kurzech rétoriky a podobně, kdy hezitace jsou chápány jako něco vyloženě negativního. Ještě bych chtěla říct, že ta středová samohláska nepochybně patří do českého samohláskového systému. Pokud se seznamujeme s českým vokalickým systémem, tak pochopitelně zjistíme, že v češtině je 5 samohlásek a, e, i, o, u a jejich dlouhé varianty. A když posloucháme právě ty běžné mluvené rozhovory, tak vidíme, že se neobejdeme ani bez té středové samohlásky e. A není to jenom tady, které, jak jsme si ukázali, v běžných, v těch spontánních mluvených rozhovorech velice důležité, ale také například při výslovnosti zkratek. Třeba ve veřejnoprávním zpravodajství můžeme slyšet ŘSD, jako ředitelství silnic a dálnic, a nikoli ŘSD, ale ŘSD. A tady už vlastně slyšíme za každou tou souhláskou tu středovou samohlásku E. Podobně, když se malé děti učí takzvané tvrdé a měkké a obojetné souhlásky, tak říkají ŽŠČŘCE, dětě ně, HHKRDTN, BFLN, PSVZ, za každou tou souhláskou vlastně řeknou krátkou středovou samohlásku E. Takže je to skutečně zvuk v češtině nezbytný. A teď jenom několik slov na závěr. Snad jsem vás přesvědčila o tom, že diskurzní marky jsou skutečně nedílnou součástí spontánních mluvených rozhovorů. Mají v našich mluvených rozhovorech mnoho důležitých funkcí, vytváří různé kolokace a ukázali jsme si také alespoň na jednom příkladu, že je velice těsně propojena funkce a prozodický průběh. Úplně na závěr vám děkuji za pozornost a na závěr je tady taková zkoumáš nejrůznějších diskuzních markerů. Jednak jsou to markery, kterými jsme se zase zabývali v té knize Syntax mluvené češtiny, potom jsou tady různé kolokace, které zatím ještě čekají na svůj výzkum a konečně jsou tady i různé diskuzní markery z nejrůznějších cizích jazyků, kterým, pokud je nám s kolegyně známo, byly věnovány různé odborné studie, většinou v angličtině, ale i v nějakých dalších jazycích. A možná tady najdete i nějaké diskurzní markery, které pocházejí z vašich mateřských jazyků. Děkuji vám za pozornost a těším se na diskusi. Tak moc děkuji za přednášku a já už tady vidím první otázku v chatu.
Mockrát děkuji za zajímavou přednášku. Mám několik dotazů. Za prvé, existují nějaké studie, které by srovnávaly frekvenci diskuzních markerů v různých jazycích? Ptám se, protože mám dojem, že jsou v češtině používány mnohem častěji než například v polštině, němčině či angličtině. Tak to byla první otázka, jak potom přečtu tu druhou část. Domnívám se, že těch diskurzních markerů v různých jazycích asi tak stejně. Je to skutečně velice potřebný prostředek, který užíváme v těch našich rozhovorech, neobejdeme se bez toho, ale žádnou nevybavuji. Jenom bych k tomu řekla, že diskurzní marky jsou také mimo jiné slova, která se velice těžko překládají do cizích jazyků. Takže když třeba máme nějakou studii, dejme tomu nějakém švédském diskurzním markeru, nebo to je třeba ještě aspoň germánský jazyk, ale nějakému diskurzním markeru také jsme narazili na práce třeba o hebrejských diskurzních markerech, tak tam je vždycky veliký problém, jak to vůbec přeložit do nějakého, třeba do té angličtiny a podobně, protože jak jsme viděli, tak ten lexikální význam nám tady vůbec nebo prakticky nepomůže. Ten lexikální význam může být skutečně úplně odlišný od toho, jak se to potom užívá v tom konkrétním jazyce. Takže zase, dejme tomu slovo no, bychom museli vyzkoumat v každém z těch jazyků. Mimochodem slovo no, ta jedna monografie, kde je právě slovo no porovnáváno v různých germánských jazycích a ještě nějakých dalších. Takže zrovna tady to slovo no si myslím, že je tak srovnatelné v různých jazycích. Samozřejmě ta podoba, konkrétní zvuková realizace toho slova no je různá, no a tak podobně. Ale že by se dalo říci, že v polštině těch slov méně, nevím, bylo by potřeba mít nějaký srovnatelný korpus mluvené spontánní polštiny, abychom takový závěr mohli udělat. A samotnou by mě zajímalo, jak to dopadne. Tak děkuji a já ještě přečtu druhou otázku. Zkoumá nebo zkoumal někdo rozdíly v používání diskuzních markerů v souvislosti s třídou či genderem? Zdá se, že především mezi různými společenskými třídami mohou tam být poměrně velké rozdíly. To je nepochybně velice podnětný dotaz. Já už jsem naznačila, že by mě samotnou zajímalo užívání diskurzních markerů u různých generací. Pochopitelně by bylo možné provádět i různá srovnávání z hlediska genderu. O takové studii nevím. Samozřejmě jsou studie zaměřené na jazyk žen, na jazyk mužů, ale přímo studie odborná zaměřená na užívání diskurzních markerů u žen a u mužů. O takové skutečně nevím, samozřejmě může existovat. Ale tady si myslím, že vždycky nastane ten zásadní problém, jak se dostat tomu materiálu. Zase jenom zopakuju, co už jsem říkala, kolegové z Českého národního korpusu dělají neskutečnou práci, že sehnali nahrávky vlastně z celého území České republiky. V tom jejich korpusu si můžete poslechnout, jak spolu diskutují třeba 20-letí z Ostravska, stejně tak jako z Karlových Varů a podobně, zkrátka skutečně z celého území České republiky. Ty rozhovory pochopitelně nejsou zase jsou samozřejmě podmíněné tím, že ti lidé, co jsou nahrávání, o tom nahrávání věděli. Jeden z těch účastníků je ten, který nahrává a tak podobně jsou tam různá omezení. Ale obecně je veliký problém, jak se k tomu autentickému materiálu vůbec dostat. Pochopitelně, když třeba poslouchám nějaké mladé lidi nebo někoho, jak telefonuje v tramvaji, hned mě napadá spousta různých podnětů výzkumu, ale není možné z etických důvodů si toho člověka třeba nahrát a teprve pak za ním třeba jít, no asi to třeba šlo, ale nebylo by to úplně vhodné. Další věc také, aby ta nahrávka byla dostatečně kvalitní. Spousta těch nahrávek z korpusu Ortofon je nahrávána v domácím prostředí, takže ta nahrávka je prostě výborná, všechno je dobře slyšet, ale některé jsou třeba nahrávány v autě, tam už je problém. Ale obecně, jak říkám, abychom toto mohli zkoumat, tak bychom potřebovali takto zaměřené nahrávky, třeba vlastně získat nahrávky třeba nějakých dětí nebo teenagerů je vlastně skoro nemožné, protože tam zase musíte mít souhlas rodičů a podobně. Teď jsou z Ameriky známé, nebo nevím, přesně z USA nějaké případy, že pak ty děti, když dosáhnou plnoletosti, tak s tím nesouhlasí s tím výzkumem a podobně. Takže jsou to velice takové složité otázky, související vlastně se získáváním materiálu, když to řeknu takto úplně jednoduše. Děkuji a já tady čtu další dotaz nebo podnět.
Zajímalo by mě, že pokud každý Čech už také co by malé dítě umí říct tu novou samohlásku, proč ji pak nedokážou vyslovit v němčině nebo maďarštině, když je psaná jako přihlasované o... Tak to bych řekla, že je trošku něco jiného. Německé Ö je výrazně zaokrouhlená hláska. Ten tvar té rytní štěrbiny je úplně jiný než u toho Ö, bych řekla. Ö. Myslím, že to i slyšíme. Tak to ten rozdíl. V maďarštině máme krátké otevřené E, které řekněme připomíná takové to pražské, ale nevím, jestli je to úplně Ö. To bych taky úplně neřekla. Takže tam budou nějaké rozdíly, ale možná, že nějaké vodítko by to bylo. Je to vlastně, možná je to vlastně docela dobrý nápad, že by to byla taková pomůcka při výuce cizích jazyků, pokud bychom to už z té školy přijali jako další součást toho našeho samohláskového systému. Myslím, že ani žádného učitele by nenapadlo, nebo možná napadne, nevím, říct si, vzpomeňte si, když nevíte, jak dál říkáte Ö, tak to přizpůsobte nějaké hlásce, nějaké samohlásce v cizím jazyce. Možná by to pomohlo, ale obecně to takto, řekla čeští mluvčí, ani v hlavě nemají, že by to byla součást nějakého našeho samohláskového systému, protože to třeba ve škole nikdy neslyšeli. Já tady čtu další otázku nebo k tomu podnět. K jiným jazykům. V němčině jsou diskusmarker tématem mnoha výzkumů. Relativně nově srovnejte například otázka, zda to není nový slovní druh. Nebo srovnání. Srovnání, zda to není nový slovní druh. Nevím, jestli, já jsem to vlastně říkala, že ty diskurzní markery se úplně vzpírají tomu tradičnímu slovně druhovému zaměření, zařazení. S těmi tradičními slovními druhy si prostě nevystačíme. Na druhou stranu je tady ten fakt, že obecně ta terminologie pro spontánně mluvené jazyky zdaleka není tak propracovaná jako pro ten jazyk psaný. Ten skutečně je dokonale popsán ve slovnících, mluvnících, kdežto to teoretické ukotvení nebo ta terminologie, která se vztahuje k mluveným spontánním textům, se teprve ustaluje. A skutečně já jsem, i proto se vlastně ta slova nazývají takto diskurzní marky, že to je nějak mimo ty tradiční slovní druhy. Nevím, jestli by tu situaci nekomplikovalo, že ta slova právě jako, tak a tak dále by vždycky k nějakému tradičnímu slovnímu druhu patřila. Takže se bychom vždycky na základě konkrétního užití v konkrétním textu museli rozhodovat, jestli je to diskurzní marker nebo ne, ale vlastně by to možná nevadilo, protože i tak různá slova patří k různým slovním druhům a podobně. Takže možná by to nevadilo. Možná by to stalo za to zavést další slovní druh. Ale... Vám na to ještě trvá ta přednáška. Prosím, teď tam někdo se něco ptal. To asi nebyl dotaz, to myslím, že někdo mluvil doma. Jo, tak. Tak chci se zeptat, jestli někdo se chcete zeptat z vás tady na Zoomu, anebo na Facebooku, kdybyste měli dotaz, tak to napište do komentářů a já to tady vidím, takže můžu to položit paní doktorce. Zatím tady vidím, že všichni děkují za velmi zajímavou přednášku. A tady už je v chatu Zoomu. Bylo by účelné zkoumat diskuzní markery například v diskuzích v fórech? Tam mají ke spontánnímu mluvenému projevu velmi blízko. Nepochybně ano, diskuzní fóra jako nejrůznější chaty a podobně jsou velkým zdrojem poznání také o mluveném jazyce, protože když jsou to texty primárně psané, tak mají v sobě velkou složku té mluvenosti, spontánnosti. Ti mluvčí velice často, nebo ti pisatelé nekorigují ty své texty a skutečně z těch diskuzních fór se můžeme toho mnoho dozvědět o diskuzních markerech. A když je, pochopitelně pokud se pohybujete na těch v těch internetových diskusích, tak samozřejmě víte, že se tam běžně užívají také emotikony nebo emoji a právě ta různá emoji nebo emotikony jsou velmi často v té členící funkci. Někdo zkrátka místo interpunkčních znamének dává ty emotikony. V tomto případě i o těch emotikonech nebo emoji můžeme mluvit jako o diskurzních markerech nepochybně. A to, že jsou tam taková ta slova jako no, jo, tak, jakoby,
To je nepochybně také pravda. Jsou některé platformy, které ty pisatele omezují počtem znaků, tak tam by těch diskursních marků bylo asi méně, ale nepochybně na Facebooku a podobně bychom ji našli, takže jistě to je dobrý tip. Tady mám další příspěvek. Děkuji za velmi zajímavou přednášku. Chtěla bych vědět, jestli patří k diskuzním markerům sprostá slova. Pokud ne, čím jsou v češtině? Myslím, že nejznámějším diskurzním markerem, který snad můžeme označit za slovo, nevím, jestli sprosté, ale jistě expresivní, je ty vole. Ty vole. To je velice častý diskurzní marker. Mnoho mluvčích je užívá v té členicí nebo konektivní funkci. Různě to potom variuje vole, ty vole, no ty vole a tak dále. Takže toto skutečně, myslím, že v tom materiálu korpusovém jsme na něco takového úplně kromě toho ty vole nenarazili, ale je pochopitelně možné, že součástí idiolektu někoho může být skutečně nějaký výraz, který bychom ve slovníku jistě našli opatřen kvalifikátorem expresivní nebo dokonce vulgární, který to prostě užívá jako prostě, nebo jako jo, nebo jako to. Ale sama asi ve svém okolí nikoho takového nemám. Dnes jsem tady poslouchala nějakého řidiče v autobuse, který radil svému kolegovi, který asi mu říkal, kde má zatočit a tak dále. A ten členil skutečně tu svou plnou pořád. Ty vole, zahneš, ty vole, tam a tak dále. Takže asi nejexpresivnější v tom původním lexikálním významu, s čím jsem se setkala, je tady to, ty vole, ale jinak nevím. Ale nemohu to rozhodně vyloučit, rozhodně ne. Zase je tady ta otázka, jak bychom se k tomu materiálu dostali. Přece jenom, když už se dostaneme k nahrávce nějakého, dejme tomu rodinného oběda, a zase jsme tam účastníci my nebo nějací studenti a podobně, nemusí to být jednoduché, ale rozhodně to nemohu vyloučit a jistě to tak je, jistě to tak je. Ještě otázka, jestli diskuzní markery se dají brát jako odraz nějakého společenského pozadí mluvčího nebo vzdělání. Ukazovali jsme si, že rozhodně to může být odrazem nějakého regionu. Některé ty diskuzní marky odkazují skutečně k oblasti, ze které pocházíme. Pochopitelně, že v různých tradičních kurzech retoriky a kultivovaného projevu a podobně se dozvídáme, že tato slova jsou parazitická, nežádoucí v mluveném projevu, nemají co dělat, ale je dobré si uvědomit, že skutečně to je rys spontánního mluveného jazyka, ke kterému to prostě patří. A třeba když pozorujeme nějaké, dejme tomu, sledujeme třeba nějaký televizní pořad, ve kterém je nějaký moderátor, tak velice často sledujeme, že velice kultivovaný mluvčí mluví s vysokou češtinou, ale jenom do té chvíle, dokud nějaký komentář třeba čte. Ve chvíli, kdy tam má ve studiu nějakého hosta, tak najednou přijde do takové nesnad úplně obecné češtiny, ale najednou je to čeština, která už nějaký diskurzní marker velice často obsahuje. Samozřejmě je to otázka nějakého cviku, profesionality a podobně. A také je otázka, jestli běžní čeští mluvčí si to vůbec uvědomují. Já myslím, že dokud se člověk sám sebe nenahraje na diktafon nebo ideálně na nějakou, tak vlastně vůbec nezjistí, které ty diskurzní markery on sám má. To je, protože vždycky jsme nějakým způsobem kritičtější k projevu těch druhých lidí, protože ten projev druhých lidí nás upoutá svou jinakostí, ten člověk něco nápadně dělá něco nápadného, co třeba my neděláme, ale nic nám to samozřejmě neříká o tom, co děláme my. Tady ty otázky velice pěkně rozpracovává paní doktorka Čvěrková v knize Mluvená čeština, hledání funkčního rozpětí, kdyby to někoho zajímalo právě toto vlastně zaměření na ten svůj, nebo zaměření na ten projev druhých lidí, aniž bychom zas tak dobře znali ten vlastní. Já tady mám zajímavý dotaz z Facebooku. Tady se nějaká paní ptá, pokud by se hodila nahrávka bilingvních dětí, kam se obrátit a co by měla obsahovat? Tak se asi zdá, že paní Hlaváčková nabízí, že by nějaký takový záznam pořídila, jak jsem z toho pochopila. Tak kam by se měla obrátit? Tak já přímo v kanceláři sedím s kolegyní Helenou Ezerenči, která se zabývá komunikací vícejazyčných rodin, tak ta by něco takového nepochybně určitě ocenila. Takže jestli to paní
Dona Hlaváčková z Brna, dokonce kolegyně, tak nepochybně, nebo nevím, která. Tak jednak jí samozřejmě srdečně zdravím a jednak za takovou nahrávku budeme určitě vděční. Takže se obrátit na Ústav pro jazyk český. No, ano. Tak to je dobrá výzva. Aby měl materiál, který by mohl poskytnout. Ještě tady všichni děkuji za zajímavou přednášku a za výběr písně Barbory Polákové. Děkujeme za přednášku, děkujeme za přednášku. A tady, takže ty vole není chápané jako vulgární? Se ptá někdo z Polska podle jména. Tady velice záleží na tom, v jakém textu je to užito pochopitelně, kdyby nějaký redaktor České televize svého hosta oslovoval ty vole a tématem rozhovoru by bylo co, daně nebo něco takového, tak je to samozřejmě bráno jako velice nezdvořilé až vulgární, to prostě není možné. Ale v nějakém spontánním mluveném rozhovoru, když se baví dva lidé o tom, co budou dělat o víkendu, jsou to nějací dobří přátelé, kteří ty své jazykové zvyklosti celá léta dobře znají a vědí, že to ty vole neznamená oslovení toho konkrétního člověka, ale že to je skutečně nějaký výraz členící nebo konektivní, tak v tom případě je to naprosto v pořádku, pokud si to ti lidé vyjednají tak, že jim to nevadí, nikoho to nepobuřuje, neuráží, ale tady právě je ve hře velká spousta faktorů. Všechny ty spontánní mluvené rozhovory jsou velice těsně vázány na konkrétní komunikační situaci, na ty účastníky, na jejich vztah, jak dobře se znají, jak dlouho se znají, vědí, co si můžou k sobě dovolit a podobně. Takže pochopitelně v nějakém veřejném textu mluveném nebo i psaném je užívání ty vole naprosto vyloučeno, ale v nějakém rozhovoru mezi přáteli to může být úplně běžné. No tady je k tomu ještě poznámka, že možná ty vole znamená brachu nebo kamaráde. Ano, ano, může to být, ale pokud jsem si všimla, tak to běžně užívají i ženy, takže to může být i oslovení žen, ale nepochybně to může mít i tento význam kamaráde, brachu, to je hezky takové obvyklé oslovení, ale jistě je to přesně tento význam, nepochybně ano. Tak ještě tu mám jednu otázku, zdá se možná, že poslední. Tak kdybyste ještě někdo měl nějakou, tak napište, ať ji můžeme zodpovědět. A jinak už se naše přednáška chýlí ke konci. A já přečtu teď tady tu poslední. Máte vypozorováno diskuzní markery, které by se nyní prosazovaly v mluvě mladé generace? Paní docentka Hladká upozornila v jedné diskuzi na užívání jakože na počátku výpovědi, myšleno na úplném počátku výpovědi, bez předchozího kontextu. Slovo jakože nepochybně je diskurzní marker, který si zaslouží velkou pozornost. Slyšela jsem takový názor, že je to možná vliv slovenštiny a pochopitelně mluvčích slovenských je v České republice velká spousta, takže k nějakému ovlivňování tímto směrem může dojít, že vlastně původně to přišlo do češtiny ze slovenštiny, to je možné. Nepochybně to tak je, že slovem jakože začínáme své promluvy. Velice často se to slovo jakože užívá ve významu tím myslím. Třeba jdu do Prahy jakože do centra. Myslím tím do centra. Takže ve významu myslím tím mám na mysli jinými slovy nebo něco takového. To je skutečně velice, velice častý význam tady toho slova, jakože dneska možná jeden z nejčastějších zase v těch mluvených spontánních projevech. No a z těch markerů, které se dneska rozšiřují, bych uvedla to slovo hej, o kterém už jsme trošku mluvili. Myslím si, že dneska opravdu takové oslovení mladých lidí jako hej kámo, hej ty, hej počkej, je velice běžné. A zase je otázka, zatím jsme to v tom korpusu zachyceno u těch moravských a slezských mluvčích, takže zase se tady nabízí možná blízkost Slovenska, kde hej je běžné slovo pro vyjádření souhlasu, prýděž, hej a podobně. Takže je možné, že stejně jako to slovo jakože, i to slovo hej je slovakismus, ale není to úplně jisté. Diskutovala jsem o tom i s dialektology a není to asi tak jednoduše možné říci, že to je slovakismus v češtině. A nepochybně ten diskurzní marker hej se u mladé generace dneska velice rychle šíří. Ale to, ten diskurzní marker jakože je velice, velice důležitý. Myslím si v tom významu míněno, tím se myslel jinými slovy a podobně. Tak já vidím, že tady pan Tamáš Tobiesi se hlásí, tak já bych mu ráda dala slovo.
Dobrý večer, slyšíte mě? No. Paní doktorko, moc krát děkuji za obsáhlou přednášku. Několik let jsem chatoval, skypoval se svými českými kamarády a kamarádkami. A jak všichni víte, Skype má tu funkci, že ukládá všechny ty texty. A je moc zajímavé, že jak jsem analyzoval potom ty texty, že ten jazyk chatu, ten chatový jazyk, který se podobá mluvenému jazyku, má podobně ty diskusní markry v podobě zkratek, jako třeba nojono, MJN a podobně, nebo tojono, TJN, takže všechny ty jevy, které najdeme a slyšíme v mluveném jazyce, jsou i v tom jazyce chatu. Děkuju. Dobrý večer. Já vás srdečně zdravím, pane kolego, nevím, jestli do Vídně nebo do Budapešti. Teď do Budapešti. Zdravím. Pochybně zkracování, jak jste uváděl ty příklady NJN a takových je spousta, MMT, Moment a tak dále, je jedním z typických rysů té elektronické komunikace neformální. Tam jde také pochopitelně o rychlost, stručnost toho vyjádření, takže zkracování nejrůznějšího typu je tam velice běžné. Ať už je to třeba prosté vynechávání samohlásek, jako to NJN, NOJONO, MMT, Moment, tak jsou i různě zkracovány třeba názvy měst, místo Pardubice, jenom Pce, místo Valašské Meziříčí, pochopitelně Valmes, místo Kralupy, Kp, i jenom a tak dále. Takže to zkracování skutečně je velice... Nebo Olomouc, Olmík. Olmík, ano, tady je asi vliv Olmic německého ještě pomenování. Je to velice zajímavé. V dialektech těch jednotlivých mluvčích, třeba pokud nejsme z Olomouce, nebo tam často nejezdíme, tak nemůžeme vidět, že se říká jdu do Olmiku, nebo co nového v Olmiku a podobně. Takže i třeba z hlediska té onomastické praxe, je to myslím si velice zajímavý materiál, ale jenom zopakuju to, co jste říkal, to zkracování skutečně je velice typické pro tu neformální elektronickou komunikaci. Děkuji pěkně. Naschledanou. Já tady ještě vidím v chatu jednu otázku. Jsou diskuzní markry částí spisovného jazyka a jak budou zpracovány v novém slovníku spisovné češtiny? Nejsou součástí spisovného jazyka. Ještě znovu bych řekla, že je potřeba rozlišovat ten jazyk psaný a mluvený a skutečně v psaných korigovaných textech, třeba v nějakých komentářích, v novinách nebo podobně, není vlastně vyloučeno, že by se tyto výrazy, pokud necitujeme třeba nějakou přímou řeč a tak dále, vůbec vyskytly. Je to skutečně záležitost neformálního, tedy nespisovného mluveného jazyka. Ve slovníku je fixována slovní zásoba především z těch psaných textů, ale pochopitelně mluvenost je ve slovníku také do značné míry nebo do nějaké míry zohledňována. A pokud by se ve slovníku objevilo takové slovo jako no, tak tam nepochybně bude opatřeno nějakými těmi kvalifikátory nebo nějakou poznámkou vysvětlující, že se vyskytuje prakticky jedině v mluveném jazyce. Ale je to otázka samozřejmě zpracování a postoje těch slovníkářů nebo těch lexikografů, do jaké míry tam chtějí zahrnout také prvky mluveného jazyka. Obecně to je velice, jak už pořád opakuji, je velice těžké se dostat k tomu autentickému materiálu, nějak ho zpracovat. Jsou to skutečně úmorné hodiny a hodiny nahrávání, přepisování a tak dále. Ale nepochybně, zvlášť když jsme viděli, jak jsou to slova frekventovaná, ještě znovu zopakuji, že slovo no je třetím nejčastějším slovem našich spontánních mluvených rozhovorů, tak pochopit, to tam musí být a samozřejmě také je i už ve slovníku spisovného jazyka českého, kde ale je zase zdůrazněno, nebo veškeré ty doklady jsou vždycky uváděny z přímé řeči. Takže ta vázanost na ten mluvený jazyk je v tom slovníku tradičně také takto reflektována. Já tady k tomu mám ještě. V angličtině se v posledních 10 letech začal používat so na začátek věty. I v médiích. A potom, jaké diskuzní markry byly třeba v roce 1920? To je výborná otázka. Přímo anglickému slovu jsou je věnováno několik odborných studií, takže nepochybně si samozřejmě lingvisté toho všímají. Je to
vlastně nebudu to srovnávat s českým slovem tak, to by bylo přímo příliš jednoduché a zjednodušující, ale nepochybně v té angličtině ten výraz jsou je přesně tím výrazem, kterým si bereme slovo, získáváme čas, připravujeme se na to, co budeme říci. A v té odborné literatuře je docela, existují zkrátka studie, kdyby ten tazatel měl zájem, tak můžu doporučit konkrétní studie, které se věnují anglickému jsou. No a jaké diskuzní markry se užívaly v roce 1920, by mě skutečně také velice zajímalo, ale zase je tady otázka toho materiálu, protože samozřejmě máme, dejme tomu nějaké filmy pro pamětníky nebo filmy třeba z té doby, možná zpravodajství, ale nemáme žádné spontánní mluvené rozhovory z té doby. Samozřejmě ta filmová tvorba i ty běžné rozhovory do nějaké míry reflektuje, kopíruje, ale jak se třeba bavili dělníci v roce 1920, jaké užívali diskurzní markry, jestli to bylo třeba to, že ano, poslyš, povídám, které dneska slyšíme u starších lidí, nebo to byly nějaké výrazy aj tam, medle, které občas čteme někde ve starší literatuře, to si netroufám říci, protože zkrátka z té doby máme jenom texty psané, ale takovéto spontánní mluvené rozhovory, které máme v korpusech ortofon oral, ty skutečně z roku 1920 bohužel nemáme. A čím to, že při kodifikaci jazyků byly diskuzní markry prostě ignorovány, pokud jsou tak frekventované? Teď nevím, jde o kodifikaci, jestli tam ten autor nepíše třeba kodifikaci jazyků. Jasně, jestli to třeba nevztahuje jako konkrétně k pravidlům českého pravopisu z roku 1993, nebo něco. No obecně, jak jsem to už několikrát říkala, platí, že různé mluvnice, slovníky vycházejí z korigovaného psaného jazyka. A myslím, že i dnes u spousty mluvčích češtiny nebo možná i odborníků převažuje názor, že taková ta slova jako prostě jakože, jakoby, jsou něco v tom jazyce zbytečného, parazitického, co by tam vlastně být nemělo. Pokud děti třeba dostanou k rozboru ve škole nějaké souvětí, tak tam pochopitelně tyto výrazy vůbec nebudou. A vlastně teprve, když se začneme nějak hlouběji zajímat o jazyk a vůbec přijmeme fakt to, že jsou tady velké odlišnosti mezi korigovaným psaným jazykem a spontánním mluveným jazykem, tak vůbec k tomu tématu diskurzních marků dojdeme. Ale popsat jazykový systém je samozřejmě strašně složité a pokud se zpracovává nějaká mluvnice nebo jazyková kodifikace, tak se vychází z těch spisovních korigovaných psaných textů. A tady zdá se, že poslední dotaz. Můžu použít v psaném textu slovo jakože? Bude to spisovně? Záleží na tom, jaký to bude text. Pokud to bude nějaký dopis kamarádovi, tak samozřejmě není vůbec žádný problém. Tady by bylo potřeba asi vidět nějaký další kontext, v jakém to ten tazatel myslí. Teď přemýšlím, jak by to třeba mohlo v nějaké větě. Ale dovedu si to představit. Myslím, že to můžeme považovat za spisovné slovo, ale teď vlastně přemýšlím o nějakém kontextu. Bylo by to samozřejmě potřeba užít jako ten výraz srovnávací, nikoli jako ten diskurzní marker. Něco jako vy jste se jakože zbláznil, to by asi nešlo. Takže bylo potřeba tomu uvažovat o té konkrétní funkci. Ale to bych musela vědět asi nějaký ten další kontext. Tak já už tady nevidím žádný dotaz, ani nevidím žádnou ručičku. Tak bych chtěla moc poděkovat, za teď jsem použila tak, takže jsem správně jsem použila diskuzní marker. Tak bych chtěla poděkovat za zajímavou přednášku paní doktorce Jílkové a zároveň bych chtěla moc poděkovat všem, že se zúčastnili, že nás tady bylo takhle hodně a že jsme takhle hodně diskutovali, to je vždycky skvělý, takhle číst různé dotazy z různých koutů světa. A taky děkuji všem lidem na Facebooku, kteří tady s námi byli.
A chci vás pozvat teda ještě jednou na 11. února na další online přednášku, která se bude věnovat jazykové poradně. Jak funguje a různé zajímavosti kolem toho. Záznam z této přednášky bude k dispozici, takže kdo jste něco nestihl, anebo si to chcete v klidu vychutnat ještě jednou, tak máte možnost. Tak ještě jednou moc děkuju a nashledanou všem. Nashledanou, já velice děkuji. Nashledanou, děkuji.